to nechal Ježel, aby jí vlastně tu vzal. Jak si to vůbec mohla unést, taková tíha? Nemusela si to brát všechno na jedno. Někdy přišel sedmák s dědečkem a prosil ho, aby mu pomohl. Nemám čas, nemám tým, mám plno práce a sedlak na to. Ale lisu, kam teď půjdu? Až do levoče, pro Boha tě prosím, udělej mi to. A vytáhl slaninu a vytrpali. Přišli všichni. Romové tak. A ani jedno o to nezůstalo suché. Všichni tak. I kdyby člověk chodil s tím, křížem kázem, na podého kovázu, ty už nikde nenašel. Ty děl a sedla tím tak. Dodnes na něj věří program.